parkovišti se potkávám s Víťou, Peťulkou a Pavlem Janečkem. Říkám si, že by to mohl být pěkný společný let. Na startu nikdo moc nespěchá, takže jsem připraven mezi prvními. Jsem smířen s tím, že budu dělat ostatním chrousta. Sám jsem si to vybral. Ale zbytečně se nechám rozhodit, když ostatní říkají, že už by do předchozího intervalu startovali. Počkám si, až trochu foukne, svítko letí nahoru, tak startuji, ale stoupák to není. Hloupě zatočím doprava po větru, a než se vrátím před start, tak jsem o 30 metrů níž. Zkouším ještě něco najít dál od kopce, ale nedaří se mi to. Když balím, tak startují ostatní. Někdo odlétá, někdo taky vyhnívá. Druhý start se mi nedaří, což je nakonec dobře, protože místo mě jde Tom, který velmi rychle dnes už bohužel po druhé vyhnívá. Já si počkám, až to zdechne, stoupák je před kopcem, a pak postupně ze spoda zesiluje, stoupák jede na kopec a skutečně jdu hned po startu nahoru. Všimnu si provlečené řidičky, což se mi nestává, protože si to před startem vždycky pečlivě chystám a srovnávám. Dělal jsem i 5bodovku, ale asi dost halabala, protože kromě řidičky mám provlečený i popruh, což už za letu nevyřeším. Když jsem si to na zemi rovnal, tak jsem pak šel totiž ještě na záchod, kdy mi do toho foukl vítr a popruh provlekl. Při kontrole jsem si toho ale samozřejmě měl všimnout, příště si na to musím dát pozor. Jestli tak si třeba vždycky explicitně kontroluji, jestli nemám kravatu. Rozhoduji se pro top landing, ale nepovede se mi a vezmu mě další stoupák. Křídlo normálně letí, šňůry jsou v zásadě správně, brzdit jde, speed jde, tak se rozhoduji letět. Když vytočím, tak po větru nejsou žádné mraky, obecně jich dnes málo. Rozhoduji se proto letět bokem na vítr po pěkný mrak a časem zkusit trojúhelník nebo aspoň návrat. Chytám ještě několik menších stoupáků, pak ale vletím do 4,5kového plesáku a výška mi mizí před očima. Zachrání se nad vesnicí, kde chvíli točím 0 nebo 1. Po chvíli to ale mizí, tak letím nad další vesnici, která je navíc u Brtku, který by taky mohl zvedat. Přeletím celou vesnici, která nic nedá, Brdek taky ne, tak si hledám místo na přistání na fotbalovém hřišti, ze kterého mě pozoruje několik lidí, ale nehrajou. Kousek vpravo mě to ale zvedne a pomaloučku po lehoučku se vyzvědám do snesitelné výšky, pod základnu ale nedoletím. Stoupáky jsou dnes hodně rozbité, i když moc nefouká. Často z toho vypadávám a na původním místě pak už taky nic nenajdu. Thermal asistent hodně pomáhá, ale taky není neomylný. Třeba pochopitelně netuší, co mě čeká proti větru. Nespolehám na něj slepě, ale beru ho jako další zdroj informací. Dole nahřívaná a odtrhová místa, nahoře mraky, všude svůj pocit, kde to dobře zvedalo, a thermal asistent jako další střípek do skládačky. Cesta bokem na vítr tak neodsejpá. Po 2 hodinách letu konečně vidím lom, u kterého jsem byl při závku do Německa asi za půl hodiny. Držím si silnice na most, abych se případně mohl snadno vrátit zpátky, a u uzavírky si říkám, že bych se mohl lehce zeptat čekajících aut, jestli by mě někdo hodil zpátky na ranou. Ještě několikrát se zachraňuji z nízké výšky, jednou nad průmyslovým areálem s velkou tmavou střechou. Zvažuji odbočku na Zlatník, ale dávám přednost vesnicím a silnici na ranou. Mám plán, že jestli nastoupám do kilometru, tak poletím dál. Zpátky bych se s takovou výškou stejně asi nevrátil. A jestli vytočím pod základnou, tak se zkusím vrátit. K mému překvapení se to skutečně daří. XC Meteo na 5. hodinu předpovídalo skoro stabilitu, mě ale trojkový stoupák vyveze až do 2200 metrů nad mořem. Jsem mimo téma, tak si to můžu dovolit. Najednou mám všechno jako na dlani, milá se zdá kousek ode mě, raná kousek za ní a nedovedu si představit, že bych nedoletěl zpátky na oblík. Se 4kovým klesákem bych to ale samozřejmě nedal, proto letím opatrně a podle mraků volím stopu. Navíc se zdá se trochu odtočil vítr a pro návrat mi fouká dozad. S výškou se uklidňuji, točení se stává samozřejmostí a mám čas se koukat na vývoj mraků přede mnou. Jeden hezky roste. Na to mi mozková kapacita dosud nikdy nestačila. Vždycky jsem po mracích koukal, až když jsem přestal točit, takže jsem netušil, jak se vyvíjí. Ve Fly Sky High si všimnu typického vykrojeného útvaru značícího možné otočňáky v trojúhelníku. Ani jsem nevěděl, že to tam je.
Před návratem do téma musím stejně sklesat. Na cestě k otočňáku je pěkný mrak, tak se to rozhodnu zkusit. Už to ale moc nenosí. Chvíli se plácám kolem 1350 metrů, ale o moc víc se už nedostanu. Rozhoduji se proto fajtrůhelník vzdát a raději se vrátit na oblík. Beru to přes ranou pro případ, že bych měl malou výšku a chtěl se tam zachytit večerním svahováním, které už začalo. Tak jako vzpomínka na loňskou raňskou maturitu. Přes Milou jsem ale tentokrát neletěl, navíc podle nových pravidel musí být start z rané. Ranou mím v dostatečné výšce, podrobně sleduji větrné rukávy a pokračuji k oblíku. Vyjde mi to až ke kopci, do svahování se ale už nezachytím. Nad sedem slyším cirlikat přírodu a po 3 hodinách ve vzduchu je to krásný zvuk. Přistávám na pána hned vedle auta. Cítím se skvěle, nejsem unaven, není mi zima, nechce se mi na záchod. Nemám ani žízeň, protože během letu jsem pil z Camelbacku. Velký rozdíl proti skoro všem mým delším letům. Ani mi nevadí, že jsem neuletěl fajtrůhelník. Možná jsem to mohl risknout, chyběly mi necelé 2 kilometry a pak se spolehnout na celkem velkou toleranci, která může být mezi počátečním a koncovým bodem. A jestli si můžu vybrat přistát u auta s plochým trojúhelníkem, nebo udělat fajtrůhelník a pak jít 3 kiláky pešky, tak je to pro mě jasná volba. Bodemy jsou celkem volné a ten pocit, kdy se povede se vrátit, je mnohem lepší. Navíc není nikde dané, že bych faj uzavřel aspoň s tolerancí. Kilometrů jsem už uletěl víc, ale ve vzduchu jsem dnes strávil zdaleka nejvíc času ze všech svých letů, když pominu svahování. Nastoupal jsem do největší výšky a několikrát se zachránil nízko nad zemí. Jsem na sebe hrdý. Schopnost udržet se dlouho ve vzduchu je pro mě největší priorita. Nakonec i bez faj jsem překonal své maximum v počtu bodů.